Charlie, hezky sedni, Charlieku, hezky sedni, Charlie, sedni, tak sedni, sedni hezky, tak dej pasičku. No ty jsi zornej kluk, no to je šikulka, no hodnej ses, chlapí, hodnej, no jo, hodnej seš, hodnej Charlieť. Dobrý den, přátelé, je 2. června 2023. A dneska tam prosím vás pěkně jenom nakrátko hodím doplňující video, protože jsem dostal někdy do WhatsAppu, do Messengeru celkově asi 10 zpráv ohledně těch bambusů. Tak na to udělám videjko, ať nemusím každému odpovídat, protože jste se ptali vlastně na vejšku, za jak dlouho to udělal, když jsem ho sázel, tak já jsem teda schválně koukal, když jsem ten bambus sázel, takže se půjdeme k němu mrknout spolu. Tak tady máme ten Phyllostachys. A Rosulcata specitabilis, ten vlastně ale se sadil takovýhle zrostlej, ale vy jste tady měli dotazy na ten Phyllostachys atrovaginata, jo. Takže tento bambus já jsem sázel 1. května, jo, vlastně jak bylo to první volno vlastně, jak byly ty svátky. A vlastně tyhle ty šlahouny, všechny, co vy tady vidíte, jestli teda dost dobře to takhle bude vidět, nemáme nikoho do pomoci, takže musím takhle sám, tak prostě ty nekoukali, jo. Takže vlastně za měsíc vlastně tyhle ty šlahouny mají nějakých, já mám tady měrku, když se teda podíváme ke konci měrky, no tak to máme nějakých 120. Přátelé, 120. Takže za měsíc Phyllostachys atrovaginata, jo, 120. Takže za 3 měsíce by tady měly být šlahouny, já nevím, 3,5 metru zhruba vysoký cca. No tak to je šílený. Já vám tam, přátelé, teďka střihnu fotku, jak by ten bambus měl vypadat v dospělosti. On má krásný, no to jsou strašně, strašně silný stébla, protože tyhle bambusy mají hroznou výhodu, že se prostě nelámou ani pod tíhou sněhu nic jako, jo. Ale uvidíme teda, jestli fakt takhle rychle by měl růst, tak to skutečně tady bude za chvilku, jak někde v Číně, jako jo, ale uvidíme, jenom dobře, jako jo. Jo, takže já vám tam teďka střihnu, přátelé, fotku, abyste viděli, jak ten bambus má vypadat v dospělosti, jo. No, jinak tady vidíte všechno prostě valí Juba a prostě Juba chilensis, přátelé, doporučuju každému. Nejmrazuzornější palma s péřovými listy, jo. Každému doporučuju, teď jsem koukal, že tam má nějaký libor, jo. Kolem 30 tisíc, ale jsou pěkný, velký, jako jo, ale 30 tisíc je 30 tisíc, ale jsou krásný vzrosty, ale každému doporučuji, kdo prostě chce mít palmu s péřovým listy, tak doporučuji skutečně Jubou chilensis. Nejmrazuzornější palma na světě. Super, super, super. Jo, tak přátelé, to jsem chtěl jenom takhle, Wagner taky nádherně jede, to jsem chtěl jenom kvůli tomu bambusu, že teda skutečně neuvěřitelným způsobem ten bambus prostě letí. Tak jo, přátelé, to by bylo jenom takhle na kraťoučko, takže tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a zatím a sázejte trachycarpusy. Ahoj!